Uplynulý víkend byl na Vysočině ve znamení Blue Style Prima Festu. Kdo se nezalekl předpovědi počasí, vyrazil právě sem, do Šiklendu. Tady rozhodně nikdo nelitoval, stejně jako zpěvačka Eva Farna. Ta dokonce vystupovala poprvé po porodu syna a na rodinný festival ho vzala sebou. Nebojte, nespíval. Právě Blue Style Prima Fest si pro své první vystoupení po narození syna vybrala Eva Farná. Přestože je zpěvačka ještě v 6 nedělí, vypadala odpočatě a svěže. Nervozitu ale nepopírala. Máme jako novou scénu, nový aranže, novou jako playlist, kde hrajeme písničky. Takže pro mě je to teďka jako poprvé, já jsem taková trošku nervózní. Jak normálně nebývám nervózní, tak teďka jako jak je tolik nových věcí, tak jsem zvědavá, jak to dopadne ten první koncert. Spousta lidí byla překvapená, že vystupuje tak brzo po porodu, ale Eva ví, co dělá. Do Šiklendu samozřejmě dorazila v doprovodu svého muže, který s ní hraje v kapele, a maminky, která se jí během koncertu starala o syna. Já jsem 100% prostě na mateřský a hodinu je v režii babička, tak to snad zvládne. Přeci jenom jsem čerstvá máma, takže je to tak jako v normě. Ale hrajeme koncerty, ale není to tak často, jak vždycky, přeci jenom je potřeba to nějak vyvážit. Takže my teďka hrajeme 2 koncerty a pak zase mám 3 týdny pauzu a pak zase hrajeme a tak. I přes počáteční nejistotu koncert Eva zvládla s přehledem. Žádné další užívání festivalové atmosféry a doprovodného programu ale neproběhlo. Zase hezky do auta a domů. Na chození po dětských zónách na festivalech má totiž její Artuš ještě času dost. Andrea Antony, Televize Prima.